Ahojte, dneska máme točit a tak, ukážu vám dobrý místa na skejty a tak. Prostě najdete to 4 questy, modrá barvička a zkusím, že udělám backa a budu je mít na video. Nebo tohle, taky tak trochu back. Počkejte. Uděláme cut. Já jsem teď dodělal toho, protože někdo to dívil, který nám to zničil a... Počkejte. Líbí se vám můj outfit? Halloween ještě mám. Jo, chlapek, se vede. Angles. Tohle proč jsem i začal točit, abych chytil dobrý backa. Já můžeme teď udělat video dobrý backa. Ten bude končit za 3 hodiny a si užijeme svůj čas tady a zkusíme udělat nějaký trickshoty. Nejlepším kamarádem Krupicou a Doní se, dejte mu odeběr a dejte mě like a zvoneček, abyste viděli, kde vydám další kravinové video. Co jsem hitnul teď? Aha. Za chvíli tohle bude pryč, tak si zkoušíme doníst všechno. Co se stalo? Green onion baby chips. YouTube mě to probedne pro něco. Tak, jo. A jestli nevíte, já jsem vlčkář. Dejte odběr, like a zmáčkněte to vědět, kde mi dal nový kravidový video. Co? Já jsem byl tak vysoký, že jsem se trefil o rampu do hlavy. Já jsem se trefil do hlavy o letící platformu. Dělaj si srandu. Teď mu měl udělat cenvy. Počkejte, já si kouknu o jakou letící platformu jsem se trefil do hlavy. No, já jsem šla na té platformě, na který se trefil o hlavu. Skejtoví vyrobiči, lidi, proč tohle tady je? Proč jsou tady tyhle letící platformy? Proč jsou tady letící platformy lidi skejtů? No, to už se mi stalo.
Mě jednou. Tak jsem se skoro trefil. Já skoro. Já se snažím tu platformu dostat. No já už jsem se tam jenom dostal, jako vylezl jsem tam. Co? No, šel jsem na ten kraj, na tu ukážu. Ale vidíš mojí name tagu. Co? You want me on the day? In the morning, I can hide. Oh. Já jsem dneska dobrý. Já taky jsem I believe I can fly dneska. Ty moucha. Udělal jsi domácí úkol? Ne. Taky. A ještě něco, prosím lidi, dejte prosím like, odběr a zvaňte, že byste věděli, kdy vydám další takový pyraminový video. Asi tykon budou ven 2 nový videa, jedno funkový a hraju jiný hry, třeba jako Skate a tady to. To budou 2 nový videa. A můžeš říkat, ale je horší na ten... Já se ukouknu, tak se vydat mýho premium videu. Vojto, Donickou Klárka zase změnila profil v početí a zase. Napsal hehe. Jo. První video. 43 zhlídnutí. Kámo, to má 43 zhlídnutí. Děkuji za takhle hodně zhlídnutí na mém prvním videu. Strašně moc děkuji. Ale že se to první video. Ano, první video 43. První video 43. To jsou všichni jenom. A druhý video. Druhý video 24 zhlédnutí, 4 lajky. Takže dobrý. To je podle mě docela dobrý. Děkuji za vaše zhlédnutí a prostě strašně děkuji za vás všechny. A asi to bude dneska konec tady toho video. Chceš říct něco do ní spoluním? Chceš jim něco říct? Nebo ne? Anísku, chceš jim něco říct, blbče? Jo, jo. No, protože tak nebudu ukončit video tak rychle. Že určitě mi nezbavím do prostu odběr a posled. Tak jo, tady to bude konec videa a udějte to, co vám řekl Donicek. Nebo budete na Ježíškovi špatným listu. Ti.